Ahoj, já jsem Zuzeta a tohle je můj inbox. Budeme otvírat přehlížená témata 13. komnaty a to dneska asi především. Já jsem si pozvala svoji kamarádku Ivu a chtěli bychom tímhle dílem symbolicky zakončit takovou trilogii o obezitě, kdy jsme tady měli výživového poradce, měli jsme tady Terezu Makovou psychiatričku, která pracuje s obézními lidmi a dneska tu máme Ivu, protože Iva je tlustá. Ahoj. Jak ti to zní, když to takhle řeknu? Zní mi to... No, tak jsem. Takže mi to zní jako... Tak znáš mi, jako já všechno říkám tak, jak je, takže když to řekneš to, jak tak je, tak když to je tak, jak to je, tak... Cajk. Kromě toho, že objektivně konstatuješ, že jsi tlustá, jak vlastně vnímáš svoje tělo? Jsi s ním spokojená, nespokojená, jak kdy? Já vlastně... Svoje tělo vnímám tak, jaký je teďka, vlastně, což jsem nejvíc tlustá, to jsem kdy byla, tak já se takhle vlastně vnímám třeba od 14. Já vlastně ve svých očích takhle vypadám pořád. Takže já neříkám, že jsem nespokojená, i když teďka se to dostává do nějaký fáze, kdy si říkám, ty vůbec, když to nezvládnu jako zastavit, ale vlastně to je prostě moje tělo, no, je takový, jak je. My jsme to měli i jako anketní otázku, na kterou odpovědělo 63% lidí, že se svým tělem spokojený nejsou. My samozřejmě nevíme, jak ty lidi vypadají, ale podle mě prostě každý je se svým tělem s něčím nespokojený. Proto se tě na to taky ptám, protože říct o někom, že je tlustý nebo že má nadváhu, nemusí zároveň znamenat, že ten člověk to svoje tělo nemá rád nebo že se v něm necítí dobře. Já si jako takhle, já si jako myslím, že se umím dobře oblíct. Každopádně. Jakože vím, kam mám jít, aby si koupila ty věci, co mě sednou, abych vypadala jako dobře a nemám potřebu skrývat svoje tělo ve smyslu, že bych nosila nějaký pytlovitý oblečení nebo nějaký oversize věci, protože jako abych se skovala. Tak to možná klamu tělem. Hele, a když jsi říkala, že vlastně ses vždycky viděla tlustá, Ty víš, kde to má nějaký počátek? Jestli tě v tom ovlivnilo něco z dětství, rodina, vztah k jídlu? No, tak já vztah k jídlu mám absolutně příšerný a myslím, že to je z dětství, že prostě já se Segrou vlastně máme stejný, dejme tomu geny, stejnou výchovu, stejný, prostě dostávali jsme stejné jídlo a moje Segra vypadá úplně jinak než já, ale moje Segra byla vždycky aktivní sportovec, který prostě neposeděl ani na dovolený. Já jsem vždycky byla ta, co radši seděla doma a četla si. A moje mamka byla taky tlustá a myslím si, že nechtěla, aby dopadla jako ona, takže mi třeba řekla, už to nejes, nebo já jsem si díky ní myslela, že v dospělosti nejí sladký, protože ona nejedla sladký a já jsem si myslela, že prostě z toho vyrosteš a pak až jsem zjistila, že to jenom kvůli tomu, že ona furt držela nějakou dietu. Nám tam strašně moc lidí na tuhle otázku psalo, že vlastně si nějaký negativní vztah, ať už k jídlu nebo k tomu tělu, vybudovali právě v dětství, většinou z nějaký třeba jedný poznámky blbý, že přesně jako máma mi řekla, že vypadám jako tank. Nebo strejda mi říká, že jsem krev a mlíko a mně pak došlo, že to jako znamená, že jsem teda pořádná ženská. A nebo tady, když mi bylo 13, řekla mi obézní spolužačka, že mi tečou špeky a já jsem začala vstávat ve 4 ráno, abych hodinu jezdila na rotoperu a jedla suchou rýži, než se toho všimli naši. Skoro všechny ty příběhy končily tím, že tam ty lidi psali, že se dopracovali k nějaký formě poruchy příjmu potravy. A všechno to začalo nějakou jednou blbou poznámkou. Jo, jako to moje, víš, ty bys mohla být tak hezká holka, kdybys měla o 5 kilo míň. Takže vlastně já, když jsem šla poprvé k profesionálnímu trenérovi, když jsem byla po porodu prvním, což je 14 let, tak ona se mě zeptala, kolik byste vlastně chtěla vážit. A já jsem vlastně řekla, ty vogo, já jako nevím. Protože když mi řekneš 70, já řeknu 70, jo, já bych chtěla 60, když mi řekneš 60, já řeknu, já bych chtěla 60. Což je jako blbost, že jo, protože to bych vypadala strašně, ale jo, ale já vlastně s každou, mě bylo, když jsem šla na 18 letou prohlídku, takovou tu výstupní a zvážili mě a změřili mě a měla jsem 173 cm a 62,5 kg a jsem se tam úplně zhroutila, že mám 62,5 kg a ne 55. A ta sestřička na mě koukala jako, to je úplně v pohodě, říkám, no ale já kdybych měla u těch 5 kilo míň, tak. Fakt to takhle měla vždycky, že ti to přišlo hodně. No.
Já vlastně moje, já ať se podívám na jakou váhu, nebo na jaký, jako teď, když se pám na ty fotky, tak si říkám, ty vogo. Ale já jsem ve 14 letech přinesla do školy krabičku s dělenou stravou, měla jsem takhle tvaroch a takhle papriku. Protože Iva má prdel jak armádní buben. A neměla jsem, že jo. Hele, jestli to není jako úplně blbá otázka, kolik vážíš teď? Chceš to říct? No. Já jsem to řekla teprve poprvé v životě v úterý jedný maní doktorce. 113. OK. A... No hele, přišlo ti hodně i 65, tak co? Ty vole. Mně přijde jako absolutní bizár, že je tak těžký to říct. Co je na tom těžký? To číslo? Je to jenom číslo? To by jak řekla ta paní doktorka. Ale prostě, když si říkneš, ty vole, 100 kilonový slon. Myslíš, že to takhle vnímáš i proto, že prostě v dnešní době je strašně kladený strašně velký důraz na to, jak vypadáme a že vlastně ty štíhlí lidi jsou určitým způsobem jako oceňovaný? Ne. Jako já jsem taková, že já tyhle ty vnější vlivy jako takhle vnější lidi umím odpružit dost dobře. Takže to vadí prostě jenom tobě. Mm-hmm. Vadí to tvýmu manželovi třeba? Tak proč to vadí tobě? Mně třeba bylo líto, když přišel jeden Evelínky spolužák za ní a řekl, já jsem viděl tvoji mámu. A ty vole, ona je tak tlustá, že jako nebojí se, že praskne. Tak jako mě to je líto kvůli tomu, když se to... Takhle, mě to je líto kvůli tomu, když se to domí jako... Začne dotýkat mých dětí a je mi to líto kvůli tomu, když vidím tu moji 14-letou dceru, tak nechce, aby byla, nebo i toho malého kluka mýho, tak aby nebyl jako já, aby neměli tak zkažený život kvůli postavě. Nebo já si jako, to není zkažený život, ale já třeba nemám vůbec žádný vztah k jídlu, mám strašně špatný vztah s jídlem. A nechci, aby měli tohleto, co mám já. No a jak s nima třeba teda mluvíš o jídle, nebo o tom, jak vypadá jejich tělo? Nějak. Úplně to ignorujete, to téma? Prostě já bych v životě nekomentovala jejich tělo. Já komentuju, když si vezme něco na sebe a mám pocit, že se to nehodí, že se to vezme na sebe, ale už s tím mám problém, protože si říkám, proč bys se měla oblíkat nějak, jak já si myslím. Ale v životě bych neříkala nic o tom, jaký má tělo. No a to jídlo, to stravování, jako říkáš jim, že něco je zdravější, něco ne. Ne. Já nechci, protože pro mě není, jako když to vezmu ze své pozice, tak ve chvíli, kdy mi někdo řekl, to je nezdravý jídlo, tak já... Tak prostě ve chvíli, kdy já ho jim, tak i když vím, i když prostě mám tyhle dalších 30 let vědomostí, tak to tam furt je. Takže jo, tak já když třeba Evča chodí ven s kámoškama a dá si 4x za sebou mekáč a já to vidím na jejím výpisu z účtu, tak ji řeknu, hele, Evi, víš, jako mě nevadí, že jíš ten McDonald, ale myslím si, že třeba stačí jednou týdně, nebo a mohla by si tam prostě dát nějaký jiný jídlo, co není McDonald. A řekne, to byla jenom zmizlina, no. Ale prostě nechci v nich vybudovat, protože podle mě vlastně nejlepší je, když ty máš k jídlu takový vztah, že není nic špatného a že vlastně je jenom o tom, co jíš. Protože kdyby jsi jedla prostě jenom brokolici, která je zdravá, tak stejně jako to je špatně, že jo? A stejně jako když budeš jíst jenom čokoládu, tak to taky bude špatně. A většinou to je tak, že ty stejně nebudeš jíst jenom koblihy. Prostě budeš furt jíst nějak a nejdůležitější je to, abys prostě se vzala tu koblihu, ale byla to jedna kobliha a dáš si prostě k snídaní koblihu, ale pak si k obědu dáš normální oběd. Ale není to tak, ty vůbec, já jsem se dala koblihu, což mám já třeba jim jakoby dobře nebo zdravě, pak si dám koblihu, nebo ségra udělala včera palačinky a já nejsem schopná si jíst jednu palačinku. Protože si řeknu, tak jo, tak já teďka sežeru všechny ty palačinky a zítra zase budu jíst dobře. Takže... A přitom ty palačinky nechci jíst. Ale tak pevná vůle, no, o tom se asi nebudeme vůbec bavit, ale často se říká, nebo lidi to tak podle mě vnímají, že člověk je tlustej, protože se prostě dost nesnaží zhubnout. Já teda o tobě vím, že ty prostě sportuješ, cvičíš, chodíš, přemýšlíš o tom, co jíš. Co ještě víc bys teda, myslíš, měla dělat?
Já nevím. Já jsem byla v úterý u jedné paní doktorky, která je opravdu jako pracuje se sportovcema a se, jako je zaměřená stravování jako celkově. A ona mě vlastně, takhle, protože já když jsem šla, byla u svý obvoďačky, tak jí vlastně zajímala jenom ta váha. Ona prostě přišla, já jsem tam prostě přišla, to jsem se odmítla zvážit před tou sestřičkou, protože oni vůbec nechápali. Pak ona se mě nezeptala, jestli piju, jestli kouřím, jestli cvičím a řekla, vy jste jako obézní a co s tím budem dělat? Tady máte kalorické tabulky. Mladá holka. A já jsem říkala, já jsem z toho úplně ve stresu, já jsem volala svýmu trenéru, říkám, dáme. Naštěstí on je úplně v pohodě. A teďka já jsem vlastně šla tadyhle k týhle z tý paní doktorce a bavili jsme se o tom a říkala jsem, a ona říká, co dělá, a ona první, co děláš za sport? Já říkám, no prostě snažím se mít 10 000 kroků denně, průměrně, nechci mít za ten rok víc než 10 000 kroků denně, pak prostě jsem začala skákat přes švihadlo a cvičím dvakrát, třikrát týdně s mým trenérem. A ona, no super, a pochválila mě. Tak ty toho děláš jako vlastně víc, než dělá podle mě většina lidí. No, ale mě do té doby to všichni brali jako, a ona mi řekla, že vlastně i kdybych nezhubla vůbec nic, tak je to v pořádku, protože tohle cvičení je dost pro to, abych měla dobrý srdce. No a to je vlastně docela divný od té obvoďačky, ne? Že to jediné, co tě v jejich očích definuje, je ta váha. A vůbec se tě nezeptá na tvůj celkový životní styl. Já jsem mi třeba řekla, že jsem, ona když mi to začala takhle říkat, říkám, ale já prostě udělám dřep se 70-kilovou činkou. A ona řekla, ale prostě... No. A tahle ta obvoděčka tě nabídla tu Saxendu? Jo. Nebo já jsem si, jako nechci říct, jsem si o ní řekla, protože jak já mám prostě ten blbej vztah k sídlem, tak já bych byla nejšťastnější, kdyby existoval prášek, který já si ráno vezmu a vlastně mi to naplní veškeré moje jakoby potřeby, chuť a vlastně budu jako najedená, nebudu mít chutě a nebudu mít nic a nebudu v tom se, a ještě to zabije takový to, protože já neustále myslím na jídlo. A ona mi dala tu Saxendu, což vlastně udělá to, že nemyslíš na jídlo, zbaví tě to chuti k jídlu, ale já vlastně jsem pak neměla hlad, takže jako pro mě to znamenalo, že jako vlastně jako nemusím jíst, jo, ale to je špatně. Že? No a tak jak to probíhalo, tahle tvoje zkušenost? Řekni to od začátku, to je teď strašně zajímavý. Já jsem ji vlastně hrozně chtěla, že jo? Protože všichni hubli na Ozempiku a všichni hubli na té Saxendě. Já jsem nevěděla, že existuje Saxenda, já jsem věděla, že existuje Ozempik. A vlastně jsem si myslela, že to bude jako to, co přesně, jako to, co potřebuju. A ona mi řekla, OK, tak prostě bude vám týden, jako budete mít žaludek na vodě a ale prostě ono to pak přijde a vy si zvýšíte dávku. A říkám, super, já jsem měla žaludek na vodě 9 měsíců, když jsem byla těhotná, tak prostě to zvládnu, že jo. No a měla jsem žaludek na vodě první 2 dny, pak mě začalo být strašně zlé, nespala jsem, začala jsem mít deprese. Vlastně jsem nemohla ujít těch mých 10 000 kroků denně, prostě nemohla, já jsem jako měla opravdu problém stát z té postele a jako jít. Když jsem šla, tak jsem byla strašně unavená a nebyla jsem schopná, jako ten okruh mě fakt jako trval. A říkala jsem si, jako ty vůbec, já mám tadyhle to, co jsem vždycky chtěla a já to chci jako vzdát. No, tak jsem to jako vzdala, že jo. Pro mě to je jako selhání, že jsem to nevydržela. My jsme se taky na to ptali a 88% lidí odpovědělo, že i kdyby měli možnost to využít, tak by to neudělali. Což mě přišlo jako strašně vysoký číslo a říkala jsem si, že prostě kecaj, že když by ti někdo tady dal takovouhle zkratku k hubnutí, tak to uděláš. Ale potom vlastně v těch rozvinutějších odpovědích bylo, že přesně se jako hrozně boje těch vedlejších účinků. Já si myslím, že ty lidi, protože já jsem se šla do nějaký facebookový Saxenda skupiny a tam bylo v blbě prostě 90% lidí. Jo. A podle mě ty, co jim blbě není, tam nepíšou. Teda jo, to si myslím, ale tam prostě fakt řešili, jak jim je špatně a jak prostě mají jako průjmy a zvracej a prostě, že to je fakt strašný. Ale držej. A já jsem si říkala, že si myslím, že to je tím, že to je takový pokání za to, že jsi neschopná zhubnout sama o sebe, sama od sebe, tak prostě vydržíš tohle hrůzu, aby si jako zhubla.
Jako, no hele, já jsem se vyžrala na 113 kilo, tak to přece musím vydržet, ne? Co je tvoje hlavní motivace pro to zhubnutí? Proč hlavně chceš zhubnout? Protože já se bojím, že budu to přibírat. A protože nechci mít infarkt a nechci, aby mě uřezali nohy, když budu mít cukrovku. Takže zdraví. Víceméně jo. Chtěla bych vědět, jaký to je být opravdu hubená, jako opravdu, když si jdeš do Zary koupit něco na sebe. No jaký to je, když si jdeš teďka do Zary koupit něco na sebe? Tak se můžu koupit maximálně ponožky nebo gumičku. Co je teda vlastně, to je blbý takhle říct, ale co je nejtěžší na tom být tlustá v téhle společnosti? Že si nemůžeš koupit nic na sebe. No já se na to totiž ptám, protože já třeba v Zaře mám jako velikost 40. No. Víš, jaký je rozdíl mezi velikostí XS a XL? Děkuji, že jste doposlouchali až sem. Pokud vás téma zaujalo a chcete poslouchat dál, můžete si inbox předplatit na Hero Hero, Spotify anebo Patreonu. Odkaz na placené platformy najdete v popisu epizod.